Cože? Ale z rytířů samozřejmě. No, nemůžu. Samozřejmě, že ne, není ozbrojen. Nemůžeš. Dobrá, tady tak zkazíme pasování mojí míru. No, abyste se nedivil. Já se nemám tě nejčem. Půjdu. Co půjdeš? Ale na Santa. Víte, co s váma udělám? To teda nevím. Za facku vám uši do hlavy. A vy to nebo v obráci. Nesmíš. Vy byste chtěl souboj. To bych teda chtěl. Já bych chtěl. Na lyžích ten... No dobrá, můj Míre, jaké byste si chtěl zvolit zbraně, no? Dobrá, já se no! No ale poslyšte, brakusy. No co to mělo znamenat? To byl podle vás čestný souboj? Neslyšíte, diváky? To bylo pěkné. Ale kde? Ano, vyzvi, do koho? Prince. Tak, ale proč já?